Čau lidi, vítám vás u dnešního videa, no a dneska si spolu natočíme Clash Royale. Jo, po dlouhé době jsem zpět a omlouvám se, že nevycházely videa, protože jsem byl zase u táty, však vy víte, kteří mě už sledujete, tak to, ale v shopu nic není, ale můžeme si tady dokoupit. Ty věci tady bylo prakticky zadarmo. A můžeme si udělat nový level up? Nemůžeme. Tak nic. Můžete schválně psát do komentářů, jestli se vám více líbí, když natáčím Brawl Stars anebo Clash Royale. A můžete mi napsat třeba nějakou challenge do Clash Royale nebo do Brawl Stars, to je jedno. Já ji rád splním. Dám vám na to srdíčko, a když vám na tom dám video komentář srdíčko, tak je jasný, že v příštím videu to splním, takže ale goblini bych dal, až by došel tam ten borac. No jo. Ne. No, tak to je dobrá hra, GG's. My chcem král ještě tyhle, tohodle na tuhle stranu. No jo. No, já jsem to tam naspamoval. No jo. Tak máme to vyhraný lidi, moje první hra. Já můžu natočit video z Clash Royale, ale na mém mobilu, jako na mém, kde mám třeba 1000 gemů a tak. Na mém prostě mobilu, který mám u táty, já hraju Clash Royale na něm dlouho prostě, tak můžu z toho taky natočit video. Je to nádhera, nice. OK, první výhra. Můžete schválně napsat, do jakého klubu se mám připojit, protože tady nejsem ještě v žádném klubu, takže můžete schválně napsat do komentářů, do jakého klubu se mám připojit a já se připojím. Jo, můžeme vylepšovat, OK, to je dobrý. Budeme mít aspoň tak rychlý level up. Ukáž, já myslím, že už budeme mít. Jo, máme, nádhera. Akorát to vyšlo na level up. Tak budeme mít 4kovou věž. Nice. OK, no tak máme další level up, protože když tyhle vylepším, tak už budeme mít rovnou další, takže GG. Dobrý, ještě jednou to chci vylepšit. Tak, arrows. Ne, OK, si divím. To je jedno. Jdeme hrát dál. A to. Jo, borec už tady začíná posílat emoty. A co pak tady děláš? No, japučino, kapučino. OK. Tady můžu naspamovat tohle. No, nádhera lidi. Máme to vyhraný. OK, jako by Clash Royale umím hrát, jo. Nejsem takový noob. Takže, abyste se jako neřekli, jo. Umím Clash Royale, takže. Ne, to je ta minipeka, fuj, to nechci. Yes! Nádhera je lidi. OK, takže druhá hra je úspěšně to. No díky, já vím, že jsem dobrý hráč. Pokud byste si chtěli proti mě zahrát v bravku 1v1, tak napište do komentářů a já udělám další short na to. A v tom shortu bude právě to, abyste se mohli připojit. Takže napište schválně do komentářů, jestli chcete si proti mě zahrát. Nebo se mnou, to je jedno. Já tam natočím nějaké videíko. Má o pár pohárků víc, ale neva. To nevadí, protože
to. Stejně je větší šance, že vyhrajou, takže... Ale nevypadá to, že to je úplně dobrý hráč, takže... Ale já mu to takhle naspamuju. Jo, pardon. Já jsem se překlikl. Boom, yes. Máme první věž hotovou. Ale ne, už nám to posílá. Ne, já mám zpomalený efekt. Ach jo. Ne, pochopíte. Já jsem prostě reagoval na něco jiného teďka jsem neměl čas. Takže jsem chtěl komentovat, no to je jedno. Už se do toho pletu. Takže jo, napište prostě do komentářů, do jakého klubu se mám připojit, jo. A do nějakého, nebo jako, aby do nějakého klubu, aby nevadilo, že mám jako takhle málo pohárku, jo. Já to klidně napušu. Nehrál jsem bez vás Clash Royale, jo. Pořád to hraju, natáčím jako s váma, jo. Jako, to je prostě má série Clash Royale, akorát, že to, no, počkat, no, já jsem teďka zapomněl. Já jsem chtěl ještě něco doříct. Ne. OK, ztráta paměti. Editor je tohle vystřihni, i když žádného nemám. To co? Jo, Minipeka to udělal špatně, Boreček. Já jsem udělal správně. Protože teďka koukej, Minipeka mu dá hit, ještě tam dojde ten opr. Nice, Giant tam dojde, se takhle jmenuje. Tak. Teďka dám na... Yes. No tak to pěkně vyšlo, lidi. No jo. Útočte. Já jim tam naspamuju se. Ježíš, tolik... Ježíš, tak to je armáda. To je armáda, lidi. Ježíši Maria. Ještě jim tam dám, já to prostě budu spamovat. To je jedno. Pojď, to dám. Chichichicha. Mám můj děda. Nevšímejte se, jo. Jo a prosím, dejte odběr, teďka se 2 odběry zrušily, takže... jeden odběr se zrušil. Takže prostě dej odběr, ať už máme těch 50 odběratelů. Máme 48 odběratelů. Ježíši Maria. Já jsem nečekal, že dám vůbec... Jak jsem byl na 20 odběratelech, tak jsem netušil, že tolik vůbec hitneme, jo. Takže dejte prosím odběr. Mně to hodně pomůže a víte. OK, tak máme dohraný už kompletně tohle ty hry, ale jestli chcete, tak můžu pušnout až na tuhle čestku. To bude docela easy, jo, nebudu kecat, ale kdo ví. Já dám good luck, protože to se mu bude hodit. OK, pardon, že jsem nenatáčel. Unal jsem tam Minipeku, což nebyl úplně moudrý nápad, protože teďka mu tam naspamnu u toho Gianta Minipeku. Nice. Minipeka ho podpoří, pokud tam nehodí tohleto, samozřejmě. Ale jo, ten Giant tu věž dodělá, si myslím. Ne, pomůže jí samozřejmě Minipeka. No nádhera. Tak se mi to líbí, spolupráce. No jo. Táhneme za jeden řetěz. A Minipeka už s náma, OK. Já jsem nečekal, že Minipeka takhle rychle to nevydrží. No nic, lidi. Jo, jinak zdravím mý kámoše na video. Jsem to... Ne, úplně nevím, jestli můžu říkat jejich jména, protože jsem si jich neptal, ale zdravím kámoše. A hlavně zdravím, jestli se kouká Nikos Potřítko, tak ho taky zdravím, je to youtuber. Můžete mu dát odběr, jo, on by byl za to rád.
A co teďka tady máme? Kartičky. No jo, tak si něco vylepšíme. Co ty na to? Minipeka. To by jako actually minipeka, ta, jako musíte si shodnout tu hrajete, tu prostě hrajete, jo. Minipeku prostě hrajete. A ještě mám 12 letstých, tak můžu si vylepšit třeba... Počkej, já to udělám takhle. Vylepším si teďka minipeku. Tak. Teďka tam zase najedu na ty karty. A můžu si zase vylepšit minipeku. No nádhera. 2 poslední legendary karty, OK. Ale na to, že už mám ze začátku 6. level. To je docela dobrý, ne? Můžete schválně napsat dolů do komentářů, od kolika hrajete Clash Royale, od kolika let, jenom tak, že to, to je jedno. Já se prostě do toho už motám. To by asi... Jo, vlastně já jsem slíbil, že to pušnu do toho. Do té bedny. No tak, dáme tu bednu. Jo, co se může stát? Ale, 1000 XPček na Clash Royale, OK. Jsem nečekal, že to. OK, ale nevadí, no to je... Minipeka, ne, minioni. Tam semka ještě podpoříme gobliny. A jaká má co dělat na levý a pravý straně. Protože tady mají naspawnovaný. Teďka mu dám semka toto. Teďka musím dát Knighta. No jo, už má obě 2 věže dole skoro. Takže já bych, hodím Fireball na ně a je to. Teďka čekuj to. Boom. A ještě to. No jasný. Jestli chcete pozdravit v dalším videu, tak řekněte, jak se jmenujete. Jestli nechcete, tak napište samozřejmě, aby tady nebyly zbytečný hejty v komentářích. Ale je to vaše volba. Minulej short se vám hodně líbil, jste tam psali hodně komentářů. Hlavně můj kámoš mi poradil, ať nenatáčím přes tuhle kameru, nebo můj spolužák Dragonix. Byl bych rád, kdybyste mu taky dali odběr, jo? On by byl rád. Tak jmenuje se Dragonix, jo? Velký D a na konci X. A je to Dragonix. Ale... OK, on by byl za to rád. Doufám, že se nekouká. Já se prostě tady pletu ve svých vlastních komentářích, jako to. Co je lepší? Já nevím, já obě 2 karty nehraju, ale já si myslím, že je lepší tahle karta. Když tak mě to řekněte, jaká byla lepší, jakou jsem udělal chybu. Ale aspoň pušneme nový level up, to berte s pozitivní stránkou. Jo, tak to si tam dám, ten už je hodně vylepšený. No, máme 6. level up. Ale já jsem chci dát prvně tohodle za koho to dám. Já to nemůžu za nikoho dát. Já vím, že asi udělám velkou chybu, ale já to dám asi za miniony. Na chvíli to dám za miniony. Tak teďka jsem to hodně jo, tak tahle je dobrá, actually, jo. Teďka, která mě padla. Tu můžu jít hrát, ta je prostě mega dobrá. Tu hraju i na mém mobilu, jo. Já nevím, já prostě dělám tady už chyby. OK, já si vylepším Knighta, ten je dle mého lepší. No já už ho budu mít na tom, na 7. levelu. No, tak nebudu. Tak. K té bedně je taková troška ještě ne lidi, kámo. To musíme dát, musíme prostě pušnout to.
Kámo. A já hraju asi proti Čechům, nebo já fakt nevím. Prostě já když se jmenuji Monkrál YouTube, tak najednou mi tam posílají všichni smajlíka. Jako, to dělají jako ty, no to nepochopíš. Tak to bylo jak načasovaný ten fireball. Cože? OK, no tak teďka to tam má naspavamovaný. To už asi neubráníš, chlapečku. No jo. A počkej, tak to ne. Musím sem krát taky najta. Jo. Tak, minipeka, chválím minipeku. Takže je mega dobrá. Co s tím bojem vy taky hrajete, jo? I když jste tamhle pro Master Stick všechno dobrý, jak dle mého to hrajete, minipeku. Protože to je fakt dobrá. No, tak mám já pár hitů a čekuj to. Ale já si myslím, že už to můžu dodělat. OK, on si věří na tohodleho. OK. No jo, každou ránu si ty goblini přičítají. Nice. OK. Dobrý hráč, no, díky. To je poprvé, kdo mě takhle oslovil pěkně. Konečně vůbec. Ale actually i ty goblin, jako ten stone boy je dobrý, jako nebo já nevím, jak se jmenuje celým jménem. Ale boje to asi podle mě používat docela dost hráčů, jo, takže co s tím budem. Mám docela OP deck takhle na začátek, jo, co jako to, ale já nevím, jakoby. Ajajaj. No. Musí se mi načíst Night. Protože on sem dám, no a jo, vlastně minipeka. Ta nestačí na Nighta, vlastně. Pojď Gianta, možná nebyl úplně dobrý nápad ho dávat do. OK, tohle je fakt dobrý hráč, já hraju proti docela dobrýmu hráčovi. No jo, teďka jsem krám minipeku a budeme jít co dělat. No jo, už má věž dole jednu, tak ještě stačí dodělat druhou. No jo, a bude mít věž i druhou dole. Čekuj to, jestli, no, on nehraje už. Já čekuj, tam můžu naspamovat. No jo. Nádhera. A hraje, pozor. Hihihiha. On se prostě hnedka vzdal. Ale pak si to rozmyslela to. Ale rozmyslel si to už pozdě. OK. To si dělají ze mě srandu. Ještě jedna hra. Dva pohárky mi schází. To si dělají ze mě srandu. Jaj. Stane se no párkrát. Ty kráso, ne. Pojď jointe, ne! Já jsem špatný. Já jsem špatný hráč. Ale jaka čekuj to, jaka tam dám Knighta. Ten podpoří minipeku. Nepodpoří, ale to. Že mi víte, jak jsem to myslel. Semka dáme Goblin Hound. No jo, a už to jede. OK, má co dělat na pravé straně, tak já mu dám na levou tu minipeku. Protože si myslím, že to úplně teďka nemůže ubránit, nebo má s tím problémy. A OK, už má, no, ale teďka minipeka číslo 2. Nebyl úplně dobrý nápad. Pojď, házej. No jo, to nebyl vůbec dobrý nápad. Minipeku takhle dát špatně. No jo. Počkej, jak to ne?
Najte, načti se, mi nepeko, načti se. Teďka to stačí jenom minutu vydržet, nebo můžu ještě zničit jednu věž a bylo by to, mám to easy win. Tohle je taky dobrý hráč, jo? Kdybych měl tady svůj deck, s kterým normálně hraju, tak to mám vyhraný, že jo, na 100% proti těmhle hráčům, takže good game dám, protože už to je jasný. To vyhraje. A teďka mu stačí zničit jenom už tuhle věž a je to prakticky. A on už ani nehraje, takže thanks za good game. Jo, hraje pořád, ale tak to už mu bylo k ničemu, actually. A máme to konečně, jo, well player, díky. Tak a jdeme si otevřít, co nám padne z krabičky. A je to nehraju. Minioni, ty, OK, ty hrajou. A tuhle taky hrajou, OK. OK, byly to docela dobrý věci, co s tím budem. Mně se to líbilo. A pokud byste chtěli další videa z Clash Royale, tak napište do komentářů a uvidíme se u dalšího videa. A s tím čau.